Lední hokej má přesah do běžného života. Myslím si, že hlavně fair play. Všem bych poradil, aby nikdy se nevzdávali, šli za tím cílem, který mají ty dětičky už od těch malinkých. A samozřejmě touha po tom vítězství samozřejmě velmi důležitá. Každá porážka samozřejmě ke každému sportu patří. I lední hokej není výjimkou. Nicméně z porážek bychom se měli poučit. Výchovná role trenéra ve výchovném procesu hokejovém klubu Hlinsko je nezastupitelná, protože byť máme všichni rádi hokej, rodiče určitě taky, ale ty trenéři jsou lidi, kteří u nás v klubu pracují všichni s licencí. Hráč by si měl do dospělého života přenést to, že hokej je týmový sport. Nese samozřejmě v sobě to, že každý hráč má nějakou odpovědnost ke kolektivu.